Čau, já jsem Dom, ty právě sedíš Food Shop a vítám tě u nového dílu What's up Food Shop, kde jsem tentokrát sám, protože Honza má dovolenou. Jak už máme ve zvyku, hned z začátku WhatsAppu bych tě rád pozval na náš blog, kde najdeš spoustu zajímavých článků, ale například i o nové siluetě o Pumy s názvem Cruise Rider. A taky bych tě rád upozornil na giveaway, která probíhá na našem Instagramu. Je tam soutěž o 3 páry plus takovou custom desku od jedné umělkyně, takže to určitě zkoukni a nezapomeň se zapojit. Hromada nových věcí od Jordan Brandu je právě online, takže jestli si chceš koupit nějaký oblečení ke svým Fire Redům anebo k nějakému dalšímu nadcházejícímu release od Jordan Brandu, teď je ten správný čas. Pokud preferuješ spíše funkčnost, tak na našem e-shopu můžeš najít doskladněné věci od značky Under Armour, která byla vytvořena spíše na cvičení a tak dále, ale určitě neuškodí ani to, když si ty věci koupíš na běžné nošení. Nikdo ti neublíží. Ani do rok. Fakt ne. Spodního prádla není nikdy dost, a to obzvláště pod stromečkem, takže na našem e-shopu najdeš hromadu nového spodního prádla, a to od značek Calvin Klein, Hilfiger, ale tam například i Fila. Human Made a Adidas Originals posílají další várku aparelu přímo na náš e-shop a ty si tam můžeš koupit cargo tepláky, long sleevey, crewnecky a tak podobně. Nejlepší bude, když se na to koukneš sám. Nejnovější kolekce ACG už je komplet nahozena na našem e-shopu a ty tam najdeš polartekový mikiny, tepláky, trička, ale například i kalhoty, z kterých si můžeš lehce udělat kraťasy. Zazimované Air Force jsou sezónní klasikou od Nike, není tomu jinak ani tento rok a díky tomu si můžeš u nás zakoupit Gore-Texové Air Force v kaki barvě, ale věřím, že již brzy se tam objeví i další barvy. Aby ti to náhodou neuteklo, tak bych ti rád připomenul kolaboraci mezi Assassin's Creed a Reebok a všechny věci, je tam apparel, dokonce i footwear, najdeš na našem e-shopu. Netradiční kolaborace Vans a Luke je online, jsou tam takový vlastně slip-ony, který jsou ale spíš vlastně pantofle, je to celý zajímavý, koukni na to. Online můžeš také narazit na novinky od lokální značky Naut, je tam například tote bag anebo takový obaly na telefon. Dlouho jsme tu neupozorňovali na nějaké kvalitní čtivo a tak bych tě rád upozornil na novou knížku Sneaker of the Year od Komplexu a ty můžeš zakoupit u nás. Do dnešního dne máš možnost se přihlásit do reflu o limonádové Air Max One, a to kde jinde, než na naší platformě Releases. Dále též do dneška se můžeš přihlásit o nevšední kolaborace Asics a Pleasures, a to na siluetě Gel Nandy. A jako poslední bych tě rád upozornil na Yeezy 350 ve známé barvě Bread, nebo Bread se tak říká mezi lidma, je to Core Black Red, ale o ně se můžeš přihlásit do reflu do zítra a určitě bych to doporučoval, protože je to návrat ztraceného syna. Po tak dlouhé době se nám vrátila tohle colorway releases. Takže to bylo pro tenhle díl všechno, já doufám, že jsi dozvěděl něco, co obohatilo tvůj život nebo ti udělalo radost, přikrylo tě teplou dečkou v tomto nečase a já doufám, že se uvidíme příště a už to bude Honza, protože být tu sám je fakt těžký a dej nám odběr, prosím, like a nějaký komentář, klidně napiš. Mějte se.